Tak před přestávkou si dáme ještě jednu kategorii. A teď bych chtěla poprosit někoho, kdo vždycky si chtěl zkoušet sedět v takovém rozhlasovém studiu. Ale ještě ho tam nikdy nepozvali. A teď máte možnost vyslat ten signál tomu světu, že udělali chybu, že vás tam nepozvali. Že vy jste ti skvělí hosté, protože máte co říct. Vidím les rukou a nemůžu si vybrat. Ještě vám. No. Vážní mladí muži, já tě teď vítám. Prosím, usaď se do našeho křesla z hosta. A my se podíváme na to, kam zmizel ten starý souk. Dobrý večer. Dobrý večer. A pane... Stolár. Pane Stolár? Ano. To je opravdu... Můžeme si říkat, asi. Samozřejmě. To je tvoje jméno, Stolár? To je moje jméno, Peter. Dobře, tak ahoj Petře. Vítám tě tady v našem studiu, abych ti vysvětlil, než začneme vysílat, jak to v rychlosti funguje. Takže jsme tady v pořadu, kam zmizel ten starý song. Budeme tady trochu vzpomínat na tvoje dětství, na tvůj život, jak jsi to prostě tak jako dával v průběhu let. A vlastně vždycky, když si vzpomeneš na něco, co tě fakt prostě bralo, co tě dostávalo, fakt něco, u čeho kanula slza, prostě u čeho šel úsměv po duchu kuchu, tak my to převedeme do písničky. Já tady mám na výběr, tady vidíš celou stěnu disku, jasný? A z toho ti můžu pustit úplně cokoliv, co bude přesně sedět do tvý nálady. To výborně se těším. Jo, podle těch vzpomínek. Tak jo, tak jdem na to, jasný? A Peter Stolár? Tak jo, tak jdem live. Tak. Dobrý večer, vážení posluchači. Vítám vás ve studiu starého songu. Máme tu Petera Stolára, který se s námi dnes přišel podělit o strasti a slasti svého života. Já bych hnedka začal od tvého dětství, takže prosím tě, řekni mi, jak ta hračka pro tebe vystihuje takovéto období, kdy jsi zvedal k prvním krůčkům a kdy jsi tak nějak objevoval svět. Tak jaká byla tvoje nejoblíbenější hračka v té době? No, já jsem mal vtedy také Leporello. A už jako malý jsem byl strašně sčítaný a tak jsem se hrával s tím Leporellom. To je takový to s obrázkama, že jo? Ano, ano. Výborně, tak pro tebe bych tady měl skvělej swingovej song. Život je jako obrázek. Je to od takový, je to duotýpku, je to takový vousáč a pak takový ubeňour. Takový vysoký hezou ubeňour, jo? Obrázek, v něm se objevuje zeď. Život je jak obrázek, v němž se objevuje můj zeď. Když jsem byl malý, měl jsem Ameriku, bylo takové. Říkal jsem Maruška, povídal jsem si s Maruškou, každej večer, každý ráno, byla to moje kamarádka. No a hodem, měli jsme k sobě. Tak, Petere, dostalo tě to do dětských let, co? Ano, zaspomínal jsem si, bylo to krásné. Já jsem úplně viděl, jak jsi zvlhnul. Podívej, teďka k tomu, teďka bych si chtěl dostat
tomu, kdy začaly ty lásky, prostě puberta, vyskakují ti ty nepříjemné věci na ksichtě a začíná to být fakt na štíru s ženskýma. Takže pověs mi jméno holky, která tě fakt úplně si spomeneš prostě, jo, uhry stranou, za tou jsem prostě šel. Hodil jsem si takhle tu patku, vytáhl jsem ty úzký džíny a chtěl jsem, aby byla moje. Evička. Evička. A máme tady... Zo čtvrté A. Jako na tým tedy samozřejmě. Jasný. Kámo, teď si mě dostal. Mám tady krásný duet pro tebe připravený, Eva a Eva. Takové bylo naše mládí. Je to veselý, lehký song, který ti úplně připomene tu diskotékovou éru, kterou jsme si všichni prošli na těch gimplech. Jo, jdeme na to. Začínal v práci a začínal si úplně ohejbat záda u toho vyrábění stolu, jsi stolář, že jo? Pilot, ale... Jo, ty jsi pilot, ale jsi... Stolář. A na čem lítáš? No, na takých malých bizjetoch pro tu jako business triedu. No jasně, bizjety pro business triedu. Hele, mám tady pro tebe super song. Trick Scott v oblacích se to jmenuje. Je to od fakt, ale fakt brutálních týpků, který do toho fakt jako šlapou. Má to prostě tempo, má to krády. Hele, to si pouštím, když mi tady skončí šichta. A já předtím, než vyrazím na party, tak abych byl lev v salonu, tak si vždycky pustím triskot v oblacích a vím, že dneska to bude stát za to. Tak jdem na ten triskot. Pouštím. Yeah.
Díky. Díky. Na 10 minut, abychom za čtvrt hodiny začali zase a potkali se tady. Známe tu dokonalost, takže takhle je to jistý. Nikdo na nikoho nebude naštvaný. Ale přátelé, mám pro vás jednu zásadní informaci. Líbí se vám tady taková šálička? Wow! Wow! To je prostě bafní šála. A dneska poprvé, úplně nejvíc poprvé v celé historii celého bafňa, úplně celého světa nejsvětějšího. Máte možnost dohnat to, že nemáte žádné vánoční dárky a koupit si o přestávku tuto luxusní šálu ne za 500 korun, ne za 300 korun, ne za 200 korun, ale za nádherných vánočních 150 korun. Tak 10 minut za 4 hodiny se tady potkáme na kuchni šály a já děkuju všem bafni.